Rozhodnete se natáčet na YouTube. Teďka, dneska. Vydáte se cestou, kdy budete tvořit content uměrný vašemu věku a rozumu, anebo budete do zbláznění vymejvat mozky dětí? Dnešní topik je hodně komplexní, hodně vážný a do jistý míry taky hodně osobní a já se nedokážu dostat do tohohle pytlíku. No tak tohle je nádhera, ale absolutně. Tím začnem. Některým z vás se může zdát, že po otázce, kterou jste slyšeli v úvodu, já jsem nedostal hulky. Já jsem chtěl hulky. To není ta otázka. Mám svoje. Některým z vás se může zdát, že po otázce, kterou jste slyšeli v úvodu, si půjdu sám proti sobě, ale není tomu tak úplně pravda a k tomu se dostaneme až na samotném závěru tohohle videa. To si nechám až na konec. Zrovna tyhle krevety bych mohl vzít rukou, jo, ale... OK. Pane bože. I've come. Tohle je úžasný, to je absolutní nebe. Ještě ta sweet chili sauce k tomu. Já jsem si řekl, že spojím povídací content s contentem s jídlem, protože strašně rád jím a strašně rád povídám. A vy strašně rádi koukáte na to, jak někdo jí auto povídá. To se jí s tím ocáskem? Jo, je s ocáskem. Ono točit videa s cílem pro děti je sám o sobě hodně zajímavý topik. Já sám teďka z hlavy nedokážu ani spočítat, kolik tvůrců v Česku tady tvoří content pro děti. Ono je to hodně subjektivní, to jak lidi vnímají content pro děti, protože někdo může vnímat content pro děti jako Spider-Man a Elsa, který se snaží o dítě, co tady dělal prostě Eric Mel díky ve Viral Brothers před 8 rokama. A jiní můžou zase jako content pro děti vnímat jenom to, že někdo natočí let's play z Minecraftu, s čímž já třeba úplně nesouhlasím. Já si myslím, že tvůrci, kteří tvoří obsah pro děti, by se dali rozdělit do takových dvou hlavních táborů. Ale hlavní rozdíl mezi těmahle dvěma táborama je, že v jednom z těch táborů si nebudete chtít prostřelit hlavu, když si to video pustíte. Třeba takový Porty. Porty je člověk, který rozhodně tvoří obsah pro děti, o tom není absolutně žádné jako pochyb, ale když si pustím jeho video, tak nejsem sice cílovka, ale zároveň si po zhlédnutí toho videa nechci prostřelit hlavu, což je super, díky Porty. Pak třeba z druhého tábora je tady Bouchal, když si kdykoliv řeknu, že třeba už tvoří normální obsah, tak to většinou dopadne tak, že video po 30 vteřinách ukončím, protože mám prostřelenou hlavu a krev, která mi tekla z mozku, tak pauzla to video. Obrovský krevety byly absolutně famózní, byly úplně úžasný. A ještě než si pustím do hlavního chodu, což by měl být hovězí pataj, moje jedno z nejoblíbenějších asijských jídel. 27. května se tady v Plzni, kde já momentálně bydlím, bude konat Bezva Fest, což je takový super festiák, kde vystoupím spolu s dalšíma skvělýma lidma. Je to v sobotu o 10 hodin ve Škodalandu a já se tam budu nacházet v game zóně, kde mimo jiné ještě budou kompy, konzole a grafické tablety, takže tam bude úplně skvělý program. Ale vy se samozřejmě stavte hlavně za mnou. Pojďme se podívat na ten pataj, no to je úplně neskutečný. Hele, na tu brutální nálož, opečený nudle, hovězí masíčko, zeleninka, nahoře takhle ještě krásně podrcený arašídy, to je přesně ono. Zakápneme to citronem, pojďme to koštnout. OK. Wow, tomuhle jídlu já prostě absolutně nemám co vytknout. Třeba takový Porty si nedávno založil kanál Porty hraje, jo? Jsou tam prostě videa převážně nebo vlastně možná jenom z Robloxu. Cílený je to samozřejmě na děti, ale má tam krásný thumbnail všechno. Na čo je dobrý ten medlok? Za mě já se potřebujem soustředit na streamoch. Kámo, čau? Nebo spíš, ale čau. Dneska budeme hledat východ. My tady budeme muset najít. A hele, jsem zaměstnanec měsíce. Krása. A my tady po každý budeme dobře, výtah. Jdeme do výtahu. Výborně. Doufám, že se z výtahu nebudeme muset nějakým způsobem dostat. Nějaký kód tady naklikat. Točí Roblox, ale to video je prostě úplně v pohodě. V tom videu se s těma lidma baví úplně normálně. Pane bože. A teď ta moje samotná myšlenka, jo. Tohle je video od Bouchala. Tak jaká mafiánská práce mě čeká dneska? Jo, to dnešní těžení bylo tak úspěšný. Mně se podařilo natěžit 12 diamantů bez kasy. Já se tak těším, až si to schovám doma do čestky, aby mi to nikdo nevzal. A teď mi někdo kurva vysvětlete, co ho vede k tomu, nebo jaký je důvod tvořit content pro děti, ale zároveň u toho vystupovat jako takovej debil. Porty, Pedro, Jirka Král, House, dejme tomu, že všichni tihle obrovský youtubeři tvořili v minulosti content pro děti. A pokud ho netvořili, tak tvořili něco svýho a postupem času se jim na kanál dostalo takový množství dětí, že zjistili, že se bez toho family friendly contentu neobejdou. Ale pořád byl ten jejich content na takový úrovni, že když si opustilo 6letý dítě, tak si ho mohlo čistě teoreticky užít stejně tak dobře jako 25letý člověk. Nebo dospělák, chcete-li. A i přesto, že zdaleka nepatřím k největším tvůrcům na platformě, tak se rozhodně nevnímám jako novej nebo mladý tvůrce. Přece jenom videa už jsem začal tvořit před 8-9 rokama, svoje první. No a za ty roky jsem měl hodně času bedlivě pozorovat jak tu platformu, tak ty tvůrce, co na ní ten content tvoří. A dejme tomu, že celá myšlenka tohohle videa je taková, že mám strach. Mám strach, jak bude vypadat content pro děti za takových třeba 5, 7, 10 let. Když si totiž položíme takovou generační otázku, tak když byli naši rodiče malí, tak koukali na co koukali? Koukali na pohár.
pohádky, koukali na Večerníčka, ten už tuším v tu dobu taky běžel. Já si myslím, že i spousta z nás nebo spousta z vás vyrůstala prostě na úplně obyčejných pohádkách. Dejme tomu, že prakticky skoro všichni, protože sociální sítě prostě nebyly, nebo pokud byly, tak neměli takový jako rozmach, jaký mají dneska, že jo. Já jsem třeba vyrůstal na Kouzelný školce, já jsem vyrůstal na Michalu Nesvatbovi, že jo. Což když už o tom mluvím, tak tady dám takový další malinkatý plak. 3. června se objevím na dětském Superdni v Pardubicích a mimo toho, že tam budu já a bude tam Piggy a Lily, tak tam bude i sám Michal Nesvatba. Já z toho mám trošičku obavy, trošičku trému, protože k panu Nesvatbovi mám obrovský respekt za to, že jsem odrostl na jeho tvorbě v Kouzelné školce. Ale Michal Nesvatba není jediný tvůrce, nebo jediný jako druh obsahu, na kterém jsem vyrůstal. Já jsem vyrůstal na Bobu a Bobkovi, já jsem vyrůstal na Machovi a Šebestovi, na Maxi Psu Fíkovi, já jsem měl Pata a Mata nahraný na VHSkách, co mi rodiče nahráli, já jsem měl tak strašně obrovský hafon na učných pohádek, já jsem poslouchal Hurvínka v rádiu před usínáním, prostě na CDčku, že jo, klasicky. Hele, mě už je prostě přes 20, takže když už nad tím přemýšlím takhle, tak i mě za 5, 7, 10, třeba dřív já nevím, let, čeká nějaký potenciální založení rodiny. Taky budu jednoho dne, za pár let, řešit to, jakým způsobem budu vychovávat svoje děti a na co budou moje děti koukat. A já mám strašný strach, na čem budou vyrůstat. Samozřejmě, jasně, tak jim nepouštěj YouTube, tak jim nedávej mobil do ruky. Já vůbec nevím, proč to řešíme, mě je 20 teprve. Ale kterýkoliv dítě, kterýmu dáte do ruky mobil, ať už je mu 3 nebo 10, tak už si pak samozřejmě na tom mobilu dohledá nějaký obsah. Nebo ty sociální sítě ten obsah tomu dítěti podstrčí sami. A to, co dneska někteří youtubeři produkují, je úplně šílený. Protože já jsem sice tady mluvil o dávné historii, mluvil jsem tady o našich rodičích, mluvil jsem tady o Bobu a Bobkovi, ty vole, o Machovi a Šebestovi. Ale samozřejmě i já jsem vyrůstal na YouTube, i mě bylo těch 10, 11, 12, když jsem poprvé vstoupil na tuhle platformu. A co jsem sledoval? Sledoval jsem Minecraft filmy, sledoval jsem CMM kanál. Já vám to pustím. Tohle byl content, u kterého jsem vyrůstal. Já jsem vyrůstal u Chalupy u vody, já jsem vyrůstal u Minecraft filmu. Ale byl to fakt jako propracovaný super content, který vám mohl prostě hrozně moc dát. Vyrůstal jsem na Gogovi, vyrůstal jsem na Smusovi, vyrůstal jsem víceméně na všech lidech, o kterých tvořím IVPčko dneska, což pokud nevíte, YouTube v plenkách, úžasná série u mě na kanále, podívejte se na ní. A to dítě samozřejmě vnímá, jak se s ním ten tvůrce baví, jak se ten tvůrce třeba jako chová, ok? A ten obsah, který jsem já konzumoval jako dítě, tak se mnou všichni bavili normálně a ne takhle. Mně se podařilo natěšit 12 diamantů. Další věc, která se na českém YouTube hodně řešila poslední dobou, viděl jsem na to i celý dedikovaný video, byl Gamer. Gamer je jeden z nejvíc OG, nejstarších, nejlepších tvůrců tady v České republice, herních. Pokud jste nevěděli IVPčko věnovaný přímo Gamerovi, tak se na to určitě podívejte, tam to tam rozbírám trošičku víc do hloubky. Ale na tak neblázně, zlatičko, co pak si myslíš, že mám prdel na žetony? Gamer je prostě tvůrce, který je rozhodně zábavný, rozhodně umí být pohotovej se svým humorem, je slušnej ty videa prostě, já bych pustil svým dětem Gamerovo videa, ale je tady jeden obrovský problém. Gamer už 13 let točí Minecraft. Byly tady nějaký pokusy i o jiný hry, ale je to furt to samý dokola. Gamerovo publikum nebo gamerovo diváci, fanoušci už samozřejmě odrostli. A jasně, věřím tomu, že i nějací dvacátníci, pětadvacátníci si po práci na odlehčinou prostě tady k večeři, k obědu pustěj nějaký gamerovo video. Ale gamera dřív nebo později čeká těžký rozhodnutí. Tvůrce Besky tady v Česku udělal video Gamerův konec se blíží, kde víceméně vysvětloval. Někteří z vás si možná poslední dobou všimli upadající aktivity gamera na YouTube. Další nepříjemnou skutečností je fakt, že stárnutí publika ovlivňuje gamera více než jiné tvůrce na naší scéně. Docela dobrá myšlenka, docela dobře zpracovaný video, reagoval na něj pak ještě Bigge, reagoval na něj Checklout, takže prostě to samotný video nebo tenhle ten topic obecně gamera se jeden čas tady na české scéně docela řešil. A můj názor je na to takovej, že gamer prostě se držel té party, jako je Ment, jako je Pedro, což Pedro teda, tam je to teďka, tam to taky trošku hapruje, tam nevíme, jak ještě dlouho tady na té scéně vydrží. Pedrovo největším cílem je dosáhnout 1 milionu odběratelů. K téhle magické hranici mu už ale téměř rok chybí 20 000 odběratelů. Vydal video, ve kterým řekl, že se na YouTube chystá skončit. To si myslím, že už jako 2 roky asi nevydržím teda, jo. Vím, že ten konec můj se blíží, cítím to. A tohle video bylo vydáno před více než rokem a půl. Ale obecně si myslím, že má gamer takový jako 3 východiska teďka. Buď bude točit to, co točí posledních 13 let, a nebude se přizpůsobovat tý
té době, těm hrám a prostě bude zaseklej v té svojí Minecraft bublince s tím, s tou tvorbou, kterou dělá jako posledních prostě těch 13 let. A nechci být jako úplně pesimistický, ale znamená to, že dřív nebo později skončí. Druhá cesta, kterou se může gamer vydat, je cesta, kterou se vydal třeba House nebo nějací další youtubeři, co prostě točili v té době, kdy točil gamer, kdy byli prostě všichni populární. Nemusí nutně ukazovat obličej, ale může dělat neskutečný množství tvorby. Mně napadá takových způsobů, on může dělat podcasty, on může dělat mukbangy, on si může takhle stoupnout teďka a takhle může chálkovat ty nudle, jo? Nemusí u toho ukazovat vůbec tu pusu. Čímž chci říct, že jsem vám to neřekl celý ty leta, ale já jsem gamer. Může prostě dál tvořit ty videa pro děti, stejně jako to dělá Pedro, stejně jako to dělá ten House, protože prostě ty tu tvorbu prakticky jako změnili jenom tím, že změnili nějakou sérii nebo změnili nějakou hru, ale pořád v tom samotném kóru to jsou prostě videa pro děti, jo? Nejsou to videa pro dospívající, to absolutně ne. A ten třetí způsob, nebo třetí cesta, kterou se může gamer vydat, je vlastně úplně přestat točit videa pro děti. Začít rozebírat dospělý témata, změnit prostě úplně překopat tu cílovku. Samozřejmě tohle to nejde udělat ze dne na den, musíte tomu dát nějaký čas, věřit té změně toho kontentu. Gamer vlastně může dohnat to svoje starý publikum. Otázkou už ale samozřejmě zbývá, jestli je starý publikum ještě vůbec aktivní na YouTube a pokud jo, tak jestli by si starý publikum chtělo ještě pouštět i gamerovo starý videa, protože samozřejmě v gamerovo prostě primu, tak videa neměly 90-80 tisíc zhlédnutí, ale měly prostě 200-300 tisíc zhlédnutí, jo. Čímž ale vůbec nechci říct, že gamerův kanál je mrtvej, naopak, gamerův kanál se ještě docela solidně drží po těch letech, jo. Před dvěma dněma 60 tisíc zhlédnutí, 110 tisíc zhlédnutí, 100, 160, 50, 50, 130, 115, jsou tam nějaký jako horší uploady, ale furt to jsou čísla, který youtubera můžou úplně v pohodě uživit a který můžou youtubera držet. Podívejte se na moje views. No a mě osobně třeba strašně bavilo v průběhu let sledovat, jak se někteří youtubeři, někteří tvůrci k těm dvěma cestám, který jsem teda zmínil na začátku videa, stavili. Třeba Ment, na kterého jsem taky dělal IVPčko. Klasicky. Helmoš, čum na tvého helmu. Upřeli prostě mobil někam mezi větve, stoupli si tam takhle. What's up? Tak jemu se povedlo svým způsobem dohnat svoje dorůstající publikum a jsem si naprosto jistý, včetně mě, že spousta lidí, kteří ho sledovali před 8-9 rokama hrát Minecraft, si dneska pustí Mentovo video, jak se prohání v Lamborghini po závodním okruhu. A to mně přijde naprosto geniální příklad toho, jak dospívat spolu s publikem. Další příklad člověka, který třeba nezvládl úplně tadyhle ten transition tvorby a teď budu střílet tady do kamarádských řad, takže se strašně omlouvám, ale z mýho osobního hlediska to je třeba Petráček. Z jeho strany tam bylo několikrát snaha vrátit se na YouTube a samozřejmě jsou tam nějaký ještě pak asi osobní důvody, který ho od toho zastavovali nebo který ho od toho bránili. Ale i mě samotnému trvalo strašlivě dlouho si uvědomit, že pokud budu do umření, do absolutního chcípnutí tvořit Supercell content nebo respektive Brawl Stars content, takže se prostě z té díry už nikdy nevyšlapu. Já jsem třeba udělal tu chybu před lety, že jsem víc nediverzifikoval svůj content, že třeba v době, kdy já jsem měl svůj největší prime, což byly 2,5 milionu zhlédnutí měsíčně, pro kontext, tak to bylo 100 až 150 tisíc zhlédnutí na úplně každým novým nahraném videu, tak to bylo to období, kdy mě jako vědělo relativně hodně lidí. Tak to byla doba, kdy jsem si měl říct OK, teď tady mám 150 tisíc aktivních lidí na kanále, co si prostě zkouknou každý nový nahraný video, pojďme toho nějak využít, začnu dělat vlogy, začnu dělat videa víc ze života, začnu dělat videa z jiných her a trošičku se jako přiblížím k té svojí komunitě. Já jsem tohle to neudělal, já jsem pořád jako, teď použiju blbý slovo, já jsem pořád jako milkoval tu svoji Brawl Stars komunitu, tu svoji Supercell komunitu a žádný jiný content jsem prakticky nikomu nenabídnul. Což byla obrovská škoda a taky obrovská chyba, který dneska zpětně malinko lituju, ale zároveň si prostě říkám, že aspoň o to zábavnější je teďka zase sbírat nový lidi zpátky. Do dneška, kdy nahraju prostě short na YouTube, reel na Instagram nebo TikTok na TikTok, tak většinou nejlajkovanější komentář je něco jako wow, tebe jsem 3 roky neviděl, ty ses úplně změnil, nebo kdy bude další video z Brawl Stars. Jo, že lidi ví, kdo já jsem, často mě třeba poznají nebo právě nepoznají, ale většina z nich si mě stejně spojuje, mám to tam prostě přidytý jako toho týpka z Brawl Stars. A přesně tohle je i případ Petráčka, který mimo Supercell content si nevybavuju, že by někdy zkoušel udělat něco jiného. A je to obrovská škoda. Petráček, můj kolega dlouholetý, jedná se tady o tohohle úžasného člověka, úžasného tvůrce.
190 tisíc odběratelů, necelých 600 videí na kanále a jak prostě můžete vidět, za poslední takhle jednou, dvakrát swipenu, máme tady prostě už 2 roky starý videa. Comebacky tam nějaký byly, skoro jako u mě, prakticky skoro ta samá písnička. Nějaký view se mu tam taky podařilo nafarmit, ale prostě přijít po roce, po půl roce na YouTube zpátky a nabídnout lidem to, co mohli na tvém kanále vidět i půl rok, rok zpátky, i 2-3 roky zpátky, i 5 let zpátky, je prostě problém, protože ty lidi potom nevidí žádný posun. A já jsem se proto posunul a teďka tady točím reakci, při který je žeru nudle. A nemyslím si, že to je downgrade, protože já jsem vždycky hrozně toužil potom točit reakční videa. Ne, ale úplně jako běžný reakční videa, jaký jste mohli na platformě vidět, ale vždycky jsem chtěl tvořit reakční videa s nějakou přidanou hodnotou, s nějakýma třeba extra obohacujícíma informacema, že to nebude prostě jenom takový to, že se podívám na nějaký video z české scény, že Shopaholic Adele si tamhle zase uprdla, já bych si to video pustil, řekl bych, ha, ta je ale blbá, ona si uprdla, vypl bych video a prostě hustlil bych. Víš co? Ne, já jsem prostě vždycky chtěl dělat tenhle ten content, chtěl jsem dělat content pro starší, čím starší jsem byl, tím víc jsem potom toužil a teďka se mi to konečně daří znovu jako nakopnout a jsem strašně rád, že se vracíte na můj kanál, že jste tady se mnou. Opravdu mi to dělá neskutečnou radost to, že tady pořád jste a že se na ty videa koukáte, i přesto, že spousta z vás přesně právě sledovala ten můj Supercell content a dneska tady jsme a koukáte na video, jak já opravuju baterku, nebo koukáte na tohle reakci, jak já tady cpu, nebo jste viděli další videa ze série Oro, kde jsem koukal na Mr. Beast Case, nebo jste viděli IVPčka moje. Takže samozřejmě je důležitý se umět na YouTube přizpůsobit, ale je prostě děsivý sledovat, jak daleko to ti content kreatoři občas nechávají zajít, protože až tady po tomhle světě bude běhat Ogi Junior a Ogi Junior 2 nebo Ogi Juniorka, tak jim prostě nebudu moc dát do ruky YouTube nebo TikTok, když kolikrát vidím, co se tam tvoří za obsah. Určitě si třeba všichni pamatujete tvůrce Romina nebo Romeana. Tomuhle tvůrci kanál třeba absolutně umřel. Pravděpodobně jeho chybou přestal uploadovat, je to jasný, je to pochopitelný. Ale v době jeho primu 2,5 milionu zhlédnutí views na videu Doom ze zlata versus marmeládové tsunami v Minecraftu. OK, Minecraft content, pro děti může to být zábavný, pojďme si to pustit. Takže zdravím lidičky, s vámi jsem opět já, Otravný Kid, a dneska jsem tady se svýma kamarádama u sebe doma a budeme hrát různé zajímavé. Tohle je prostě hračky, strašný. Jo, každopádně pozdravte do videa, čau čau. Čau čau. Čau čau. Dneska, to bude super. To bude fakt mega super. Já vůbec nevím, proč prostě mají lidi potřebu, když si řeknou OK, jdu tvořit Minecraft nebo jdu tvořit hru pro děti, proč se u toho chovají a proč vystupujou takhle strašně zvráceně. Úplně jako, já jsem točil mobilní hry, já jsem otvíral boxíky. Ale nikdy jsem na svých videích nechtěl vypadat, ani jsem nevypadal, doufám, přeafektovaně. A prostě nikdy jsem se svýma fanouškama nebavil jako s někým, kdo si prošel lobotomí. Jak jsem v tomhle videu už jednou zmínil, já mám prostě jenom strach, kam tohle všechno směřuje. Napište mi schválně do komentáře vy, co si myslíte, že nás čeká v budoucnosti takovýho tohle kontentu pro děti. Pokud si prostě najdete minutku z vašeho drahocenýho života, tak rozhodně přispějte do komentářové sekce vaším názorem na tohle velký komplexní téma. Já budu hrozně moc rád, já tam na váš komentář budu čekat, budu tam rozdávat srdíčka, budu tam rozdávat svoje odpovědi a pojďme tohle téma jednou provždy uzavřít, asi ne, ale pořádně probrat. Pokud se vám dnešní MacBank podcastový Oro líbilo, tak rozhodně víte, co máte dělat. Není třeba to tu pořád připomínat a vykřikovat. Mějte se krásně, já se na vás těším zase příště a čau.